hodina po zápasové tiskové konferenci. Poprosím oba trenéry o zhodnocení zápasu. Nejprve tedy za hosty pan Bucha. Tak kvalitní utkání, silný soupeř. Jsme se připravili na soupeře a samozřejmě jsme přijeli očinit porážku, kterou jsme učinili doma s Havířovem. A musím říct, že kluci to neskutečně odbojovali, když domácí měli neskutečný tlak, hlavně v přeslovkách. A bylo štěstí teda, že jsme to ubránili, že jsme velice dobře bránili a nakonec to dopadlo tak, jak to dopadlo, že jsme dali vítězný gol prázdný brány a odvážíme si 3 body. Děkuju. Nyní hodnocení pana Říhy. Tak je to těžký to zhodnotit ten zápas. My se na něj připravovali samozřejmě velmi intenzivně. Nicméně další back nám odpadl ráno a na to se vymlouvat nemůže, až 3 backy na Marotce v tuhle chvíli, takže to je pro nás nepříjemný. Co se týče zápasu, myslím, že první třetina, dá se říct, byla vyrovnaná. Druhá taky, tam jsme nesmyslně prostě udělali dva fauly. Když to shrnu, dáme gól na 1-0, místo toho, aby jsme hráli v klidu, tak tam přijdou dvě úplně nesmyslné situace, z kterých jsou dvě vyloučení, dva inkasované góly a pak je to pro nás taková rána v tu chvíli, když prostě samozřejmě to mužstvo není na vítězný vlně, tak je to dost složitý. Nicméně ten tlak si myslím už na konci druhé třetiny jsme tam měli. Měli jsme tam spoustu šancí, myslím si do prázdné brány, tam jsme měli smůlu, myslím si v tomhle tom a třetí třetinu, tak tlak byl, dá se říct, celý 20 minut, zase soupeř měl spoustu breaků, což bylo logický. A i trochu se štěstím to ubránil. No. Já říkám, nás dneska zradila koncovka, dá se říct, že rozhodli přesilový hry, soupeř dvě využil, mi žádnou, takže asi takhle, no, to hodnocení říkáme pro nás dost složitý. My samozřejmě dělá maximum, aby jsme vyhráli, to mužstvo pracuje, myslím si, na maximum. Hokej je o gólech, no, hraje se na góly a soupeř dal ve finále o 2 víc, takže vyhrál.